Občas někdy, když se koukám na hororovej zombie film, tak si někdy říkám, kámo, jaký by to bylo, kdybych byl v zombie apokalypse? Pevně věřím, že by to dopadlo tak, že bych byl mezi těma prvníma, co by instantně chcípli. Ale pokud bych přežil, tak bych si musel udělat nějakou pořádně obří základnu. No a tu se dneska pokusíme udělat. Vítejte lidi u dalšího videjka po nějaký tý trošičku delší době z nějaký další mobilní hry. A dneska tady máme hru, ve které si zahrajeme společně to, že bychom teda měli nějak přežít zombie apokalypsu. Asi samozřejmě tím, že si teda postavíme nějaký ty základy, takže si potřebujeme namajdovat pořádný nějaký dřevo. A postavíme nějaký základy, nějaký volsy a já doufám, že vydržej právě nějakou tu počáteční zombie apokalypsu. Protože jestli ne, tak jsme úplně totálně v řiti a je, už je to tady. Lidi, musíme se proti ním nějak bránit, to musíme nějak dát, kurňa, oni už to tady normálně zničili, to bylo jednoduchý jak svět, protože já to musím nějak upravit, vyupgradeovat. A doufám, že se mi to dneska podaří. A třeba si tady uděláme nějaký turety nebo nějaký barák, nebo všechno možný, jsem na to mega zvědavej. Ale pokud se vám lidi bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky. A jakhle uděláme ještě jednu tu volsu a ano, samozřejmě tady máme týpka, který chce pomoct. Tak já ho teda vezmu k sobě, ano, dáme accept a on teda nejspíš asi pro mě bude nějak automatizovat nějakou výrobu, možná, to by bylo super. Úplně bych lidi na to zapomněl, ale jen bych vám chtěl připomenout to, že momentální chvíli, co tohoto videjko vychází, na e-shopu jsou enormní slevy, takže mrkněte se na to. Mám teďko na mysli na můj merch, jo, a na Maki merch, tak má mrkněte se tam, ty slevy jsou až do 20. června a jo, věřím tomu, že si něco vyberete. Nicméně, ale my jdeme teda tady tomuto týpkovi teda postavit nějakou tu věc. Já reálně nevím, co to teda bude. Podle mě tady bude jeho dej kácí dřevo, jasně. Tím, že jako kácí to dřevo, to počkej, já mu tam teda to dřevo můžu jako naházet? Ne, on se ho sám jde narubat. Tak na jednu stranu to je docela fajn, protože tím pádem jako on mi narube dřevo. Jo, já už to vidím právě, že my vždycky se jenom prostě můžeme přijít a vždycky to dřevo si můžeme nabrat a jo, nemusím už kácet já sám. Což je docela dost hustý, takže v tom případě já tady jdu teda postavit další jako věc, což by mělo být teda Timber Factory. A to by mělo být podle mě teda to, že bychom tam teda přenášeli právě nějaký dřevo. To dřevo potom budeme tady jako necháme zpracovat a to zpracované dřevo pak dáme sem a to nevím, co nám z toho vyleze. No ale tak na tohle jsem teda mega zvědavý. Pojďme si teda sebrat samozřejmě nějaký to další dřevo a dáme to teda sem a to tady postavíme. Jo, kámo, dobrý. Put logs out to Timber Factory. No tak počkej, já tam teda dám tyhle dva logy a uvidíme, co se teda udělá z toho. Počkej, já potřebuji přímo 5, no tak to počkej, dá se teda nějak jako na rubu a bude to úplně totálně v pohodě a pak uvidíme, co se z toho teda připraví. Hele, schválně. O, on se takhle předělá na vlastně dřevo, který vlastně na sobě nemá žádnou kůru. A tu kůru, vlastně tohoto dřevo bez té kůry, potom teda samozřejmě můžeme dát sem, což mi přijde, že jakože čestka asi nejspíš. A vlastně můžeme to dát teda sem a tady něco teda postavíme. Takže co to. O, počkej, takže mi se tady úplně totálně takhle rozšířilo, ty kráso. Že tam jsou všude zombíci, no tak to je hodně špatný. Dobře, já jdu pozabíjet zombíky a doufám, že se mi to tady podaří nějak jako ochránit. Podle mě by to mělo být úplně totálně v pohodě, protože ani nevím, jestli máme nějaký hápka. Nicméně, teda furt mi to teda ukazuje, že to tady je teda pod útokem zombíku, takže je musíme nějak tady dát pryč. Jo, počkej, já tady koukám, my tady máme totiž auto, do kterého potom máme natankovat nějaký benzín a to uděláme tím s tím, že tam dáme dřevo a železo, což je docela taky trošku zvláštní, ale jo, je to docela jako dobrý. Tak či tak potřebujeme ale 15 toho dřeva bez té kůry a 20 železa, což třeba to železo vůbec teda nevím, jako kde máme sebrat a je, zombíci jdou už i odsud. Já budu muset někde sebrat teda, koukám nějaký jedno železo, nebo co to sakra je a jedno to dřevo, ty krásu, abych to tady teda nějak jako ubránil, protože ty zombíci jsou úplně teda všude. Dokonce i z jiné strany, ne, je to v pohodě, počkej, tak dobře. Hele, já teda si dojdu pro nějaký dřevo a doufám, že to teda budu muset takhle nechat teda jako předělat. Ježišmarja, jsou úplně totálně všude, to je úplně totálně fakt špatný, ježišmarja. Jo, počkej, dej to železo a tím pádem můžu jako takhle nakopat a tím pádem, když ho nakopu, tak z toho mám právě nějaký tyhle ty vruty právě můžu dát tady do těch volsů a můžeme si pomalu jistě teda postavit nějaký ty nový vylepšený volsy, to by bylo dobrý. Že já se teďko dostal, že nějaký, že free power, to trošičku jako nechápu, co to sakra je, ale hlavní je, že teda jsme takhle rychlí jak magoři. Timber kapacity jsem teda vylepšil na level 2 nebo něco takového jsem teda prostě vylepšil a je to teda daleko lepší, což na jednu stranu docela jsem rád, že jsem něco takového tady jako udělal. Ne, počkej, můj backpack jsem podle mě možná vylepšil o jeden, takže to je docela hodně dobrý, to je parádička. Můžu ho tím pádem nosit teďko dát 6 věcí, takže to jsem teda mega moc rád, kámo. No víc, já jdu teda konečně postavit nějaký ty volsy, protože mi tady furt neustále huláka, že teda ježišmarja dělej, postav nějaký ty volsy. A úplně v pohodě, já tady prostě jenom doběhnu, ježišmarja, ty už umři. Dáme tam takhle to dřevo, hezky to zaterasíme a už snad teda jako bude mít nějaký pokoj, já to teda doufám. My jsme teďko teda na Timber kapacity bychom teda měli dalších 14 dřeva, takže já to tady nějak jako naberu a bude to snad teda v cajku.
Ježíši Kriste, najednou ty zombíci se objevily i tady, já vůbec se nechápu, kde jste jim vzali. Já jsem najednou zničil, jste prostě chvilku čekal, než se mi to tady nějak předělá a najednou se tu objevili. Počkej, to musím nějak vymyslet tady. Musíme to nějak dát, protože někde se to muselo zničit. A nebo to tady ještě prošli tudy, protože tady to ještě není dodělaný, o to je z té druhé strany totiž. Dobrý, v cajku je to dodělaný a máme tady dalšího člověka, který má prostě záluzký chemie, takže pojďme ho zachránit, já tady za ním zajdu. A ano, on mi automaticky bude sbírat kov, nebo teda nějaký ty vlastně ty železné věcičky. Takže to je na jednu stranu docela hodně super a v tom případě já mu to instantně tady vystavím, aby to automaticky furt neustále teda jako sbíral a budu mega, mega happy, protože tohle je fakt parádička. Už jsem 14. toho zpracovaného dřeva a bude to nice. To mi ale připomíná to, že bych měl samozřejmě ještě vylepšit teda ten Timber Factory, aby to tady jsme měli největší kapacitu. Počkej, já potřebuji dalších 10 dřeva, abych to vylepšil. To si já telegraci, ne? Sadím se, že ten upgrade bude o tom, že tam dáme teda jenom jakoby o jeden navíc, jo? Že prostě tě bude tam jenom o jedno dřevo navíc a to je všechno. Tož jako je fakt jako nádhera, jasně. No jo, to pé využiju, jo. Tak schválně, co o čem bude teda ten upgrade? Já jsem to zvědavej. Kolik tam teda budu mít teď kapacitu? 8. Třiáš telegraci, jo. O 3. Dobrý, tak aspoň nebo jeden. A teď teda čapneme dřevo a půjdeme teda na upgrade tady tohoto týpka, aby jsme se ho tady teda konečně nějak jako vystavili. Vezmeme tady dřevo i odsud. Já doufám, že to bude totálně v pohodě a že se o to prostě pak nebudu muset nějak starat. Vždycky jenom přijdu, jo, tohle si vezmu a půjdeme dál. Tak pojď, pane, já jsem zvědavý, jak to tady budeš teda jako dělat. Hele, skvěle, on má teda kapacitu na 7 šroubků, což je mega super. Já ty šroubky teda jenom takhle tady pozbírám, aby tady si to všechno nebálalo. Nicméně teda woodpile, koukám, že si potom můžu upgradeovat zase taky na level 2, takže to je taky nice. Tady zase vidím, co to tady máme. OK, počkej, Iron Factory za 11 dřeva. Dobře, to by se možná hodilo. Takže věřím tomu, že Iron Factory je zrovna jedna z těch věcí, který vlastně my budeme muset mít právě na ten venek, na ten benzín. Iron Factory je postavená, parádička. A tady koukám, že sem budeme teda dávat scrap, aby jsme nám tady tam vytvořili teda nějaký ty železný traverzy, což by mohlo být docela fajn. Pojďme to tam teda naházet. Koukám, docela dost zombíků je tady teďko za tou ohradou. Hoši, co vy tady chcete? Vypadněte. A zároveň tam docela dost coinů, což ty coiny by se možná hodily. No uvidíme. Tak či tak, já jsem zvědavej, co teda jako tady s tím Ironem. Takže ten mám teda dávat sem, jo. Potřebuju 35. Já ty si ze mě legraci a minigana, kámo, za 10 železa a 10 dřeva, no to je mega lákavý, možná něco vytvořím, protože tohle kámo fakt jako láká, to fakt láká. Kámo, poslední traverzu a hoď to tam a se zvědavej, kámo, no tak to je mega, kámo, ukaž mi, a ty tu miniganu můžeš používat takhle, no to si děláš legraci, no tak to je topovka, kámo, kdo to měl sakra čekat, jak to, že mám na munici, už je free ammo, ok, získal jsem free ammo, ale trošku nechápu teda, že musíme doplňovat teda munici, což mi přijde teda úplně totálně teda jako na hlavu teda. Ale můžu aspoň získat takhle ty coiny. Možná teda jako za ty coiny budeme potom moci jako získávat právě jakoby tu munici. Jenom teda nevím jako jak, ještě maximálně se mi to tady ukazuje, že za reklamu, což mi se teda fakt dávat nechce. No prostě ani ta reklama se vám nespustí, jo, takže vy jste úplně totálně v řidi, pokud samozřejmě nechcete ty jo, takhle tady dávat neustále reklamy, že zapínat si u toho data, což já nechci, jo. No ale tak jsem teda tím pádem v řidi, no to je fakt úžasný, no, takže tím pádem nebude žádná minigana, protože už tam nejsou prostě žádný coiny, teda coiny, munice. Ale tak já jdu pomalu stejně na postavení týhletý teda čerpací stanice pro to auto a nějak to teda jako vyřešíme, no, budu to tady muset nějak prostě postavit, bude to ještě teda nějakou dobu trvat, sice potřebuju ještě nějaký dřevo, ale toho dřeva tam jako mám podle mě snad dost, ale prostě říkám, bude to trvat docela dlouho, přece jenom teda to železo, toho potřebujeme fakt hodně, takže dejte mi chvilku, já tady nějak jako namajnu, udělám to všechno a bude to dobrý. Ale jako teda fakt se přiznám, že nech si to teda lidi vyrobíte, tak je to teda fakt strašně enormní zdržovačka teda, jo, protože jo, jako já už to tady teda jako jakou dobu stavím, to je šílený. Tady už teda jenom dřevo, tak díky bohu za to, takže vezmu teda nějaký dřevo, by the way, ale než se do tohohle vrhneme, než se vrhneme přímo od toho dřeva, tak ještě si uděláme menší zkratku tady v tomhle woodpilu, kde se nám něco nového odemkne, že můžeme to tady odemknout, což je skvělý. Ale tato dřevo už by mělo prý teda instantně stačit, takže já jsem mega zvědavý, kam teda v tuto chvíli teda budeme moci dojet, ale ty zombíci jako kdyby úplně totálně tušil, že někam pojedu. Takže už jsem taky to připravuju tady jako, že ne, nikam nepojedeš, my tě zabijem, nic takovýho kámo, ale počkej, šup, je to tam, auto je připravený nebo ne, jak to mám chápat, ne, hele, benzín mám tady, tak počkej, ten benzín tam hodím, jasně, a můžu odjet,
Rychle, odsuť, skvělý, jedeme odsuť a vlastně jsme se úplně totálně dostali do nový lokace, ve který na 100% budeme mít úplně totálně nový věci a jo, benzín s tím vlastně, no, tankováním je teda daleko od nás jak hovado. No a vlastně to začíná teďko v tu chvíli teda trošičku jako úplně od začátku pro nás, protože zase musíme udělat teda nějakou zeď, jako vždycky, musíme prostě si potom tady udělat teda nějakou malou základnu a máme tady nějakýho týpka, dokonce už Galera, tyjo, hustý. Počkej, pojď Galere, hele, já si tě vezmu, ano, a on mi odemkne náboje, o paráda, takže budu mít náboje pro miniganu, to je super. Hele, počkej, já tohoto hodím teda tady do tohohle, potřebuji ještě dalších 5, to bych teda taky sem hodil, ukaž mi gun store, kámo, ukaž, co tam budu mít za zbraně, hele, to tam je, hele, kuše, anebo pistolka, to je taky free, kámo, nice, ale kuše je taky za free, nicméně já chci zbraně, má pistolku, můžu má střílet, o, já můžu má střílet, tak to je cool, má prostě na feras tady postavíte a prostě i snadně můžete furt neustále jenom odstřelovat prostě zombíky, jo, tak to je paráda. Jo, tak tohoto bych třeba vůbec jakože nečekal, že tady dostaneme takovýhle úplně šílený upgrade, že prostě můžeme jenom stát a prostě nemusíte se o nic vůbec starat. To je fakt super. Ale tak či tak lidi, možná bych to viděl na to, že tady bychom to dneska ukončili. Pokud se vám tato ukázka z této hry líbila a chtěli byste třeba příště pokračování, tak samozřejmě hoďte like. Já si mezi tím tady samozřejmě postavím nějaký další věci, které samozřejmě nějak můžeme teda nějak zužitkovat a jo, uvidíme, třeba bych z toho někdy v příští budoucnu natočil i nějaký pokračování. Počkej, Timber Factory level 1, level 2. Jo, jasně, pomocí reklamy, no nic takovýho. Už je tady úplně na to navádějí. Co se stalo? Ježišmarja, kdo to tady zničil? Hruza tohle, to by mi tady doma zničili zase tady tu ohradu, no to je hrozný. No to je jedno, takže jak si lidi, teď to dneska ukončíme. Doufám, že se vám veliko líbilo, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě tak někdy příště u nějakého dalšího videa. Zatím, čus.